Tak nazdar lidi, tady je Michal, vítám vás u třetího dílu mojí nové série klasického survival světa a jak vidíte, jak jsem hrál za kamerou, mám až, no meč mám vlastně už taky diamantový a mám všechny nástroje diamantový už, mám kompletní brnění, vlastně nevím, jestli jsem vůbec nějaký měl ve druhém díle, kurna, jsem hrál tolik za kamerou, že už ani pořádně nevím, co jsem tam udělal, no nic no. Hodně jsem hrál za kamerou, natěžil jsem dost dřeva, dost redstoneů, který budu potřebovat na dnešní projekt a taky nějaký ty diamanty, můžu to jít ukázat. Taky jsem tady rozstřídil truhly, jak vidíte, už tady není jedna bordel truhla, už jich je tady víc, takže tady máme dřevo, už jsem těžil. Drahékovi, vidíte, máme 24 diamantů a diamantový meč. 2 plus tak uhlí, 6 obsidiánů, to mě zbylo z minula, jak jsem těžil na ten portál, nějakých 7 posledních chironů, kamenů máme taky docela dost, redstone, to bude potřebovat, jak už jsem řekl, potřebovat na dnešní projekt, takže si tak na to uvědomu, tak budu potřebovat ještě redstone, nějaký obilí, toho se taky bude týkat, ale asi už teďka víte, co budu dělat, semínka, nether tam nic, věci z příšer, malinko, hlína, to budu taky potřebovat. Taky blbosti ne, jídlo. Tady mám nějaký trávy. Co jsem si... Už možná už ani neumím číst. No. Dík. Jako se vlastně nevejde. Enter. Blbosti. Tak, teď to je dobře. A jaká potřebuju kámen. Kde mám kámen? No, nebo se začnu začít tady víc. Takže budu potřebovat, kolik je tady uhlí. Uhlí dost. Kámen. A budu potřebovat, ale já si vypálím ten stav. To je jedno. A nebo... Ještě... Si uděláme jednu pec a dám vypálit dva stavky. To budu potřebovat. A teda... A jsem se dostal k tomu důležitému, co dneska budeme dělat, takže dneska si zkusíme postavit wheat farmu a mám takový předpřipravený design, takže snad se to bude líbit. Když jsem si to tak zkoušel v kreativu, tak se mi to docela líbilo, ale bude to tak chtít hodně dřeva, který nemám a to bude jedna část, bude to hodně střihový, protože nechtěli jste teda ty hodinový díly, chtěli jste jenom jednoduchý, 30-minutový. Já s tím nemám problém to dělat, ale bude to hodně střihu, podle mě bylo lepší hodinový díl, kdyby tam bylo všechno. 1, 2, 3. Tak. Tak, to mělo prozatím stačit a bude to chytá hodně dřeva a to by byla jedna část dílu, uvidím jak to stihnu, když tak to... Však to bude v dalším díle to druhý a no, nebudu říkat, když tak to potom řeknu, až uvidíme, jak poběží ta wheat farma. A chtěl bych sem to postavit zhruba tamhle, jak je teďka to políčko. Jo, jasně, že jsem zapomněl říct, stáhnu jsem si Optifine, takže to je taky ta hra pěknější, lepší. A 1.79 teda Optifine a mě bude 1.8 zase Optifine, tak teprve potom budu aktualizovat, vždycky budu aktualizovat, až když vyjde ten Optifine daný na tu danou verzi, takže od té doby nic a tady dělá všechno, to můžu odstěhnout všechno. Taká. Mínka, aspoň že padá i z toho už, to není, že to vždycky padá, ne vždycky, já, že to padá. Aha, ona bude noc, tak já se jdu ještě vyspat a pustíme se dál do toho, chtěl bych to dát tam na tom místě, redstone mám snad dost, těžil jsem to asi 2 hodiny včera, jinak dneska máme 4. června, 17:30 odpoledne, takže nevím, jak dlouho to bude trvat, jo, ještě stopky, tak moment, já se vyskočím pro telefon, pro stopky a jsem zpátky, bude to jenom chvilka, odběhnu jenom tam 5 metrů za sebe, takže za chvilku se zpět. Tak jo, jsem zpátky, teďka právě usínám, zhruba ta nos a kam můžeme jít pokračovat. Já si ještě nasadím sluchátka. No, 2. Ty mám nějaký schovky, jak jsem musel napít piva. Dobrý, můžeme jít stavit.
Já. Čekat. Vodu mám. Šup, snič se. Kašu na to, nebaví mě to, pak to vykopu. Mám diamantovou opasku, jak jo, tak. Tak nech to udělám někde tady, tak vodu, jdeme dorajívat. Hop. Hop. Tak jo. Hop. Bude to potřeba trochu víc. Ne, tam se zničím borč. Aj, to je jedno. Tady je tady bez nápnit farmák, je to jedno. Ne, kam to teče zase. Kam tohle to prčic teče? Šmaria. No konečně. Go, ho. Já bych měl snad stačit tolika místa. Není ho zase tak málo. Jinak od minulýho dílu jsem se už tam přepnu na hard a už to snad nebudu muset nějak často měnit. Takže když potom budu stavět něco, nějaký velký projekt venku, tak se možná, občas možná budu přepínat, ale to je tak všechno. Nebo možná už vůbec nevím. Uvidím podle možností. Jež, teďka tady nechci. Tak jo. Já jdu to stavět. Já, jak se ještě tady to si možná odkopu. Tady tady hlíny mám málo, budu to chtít aspoň dvoupatrový minimálně, aby, se, aby to bylo trošku efektivní. To malinko odkopu. Hop. Teďka budu muset malinko počítat, takže každý poličko budu chtít 8x8 plus jednu řadu na design, takže to bude 9x9, si se nepletu, moment, 8x8 na pole, ještě ty stovky jsem nepustil, start. 8x8 na pole. Takže to bude... Když mám asi 8 akresy, tak já mám skoro ze svojí ostatky. Hop! Hop, tušku. Papír. A jdeme kreslit, tak jo. Když to bude... Jedno pole, na tím bude druhý pole. Kanál. Další pole. A na tím zase pole. Kanál. Tady budou pistony. Tady tady budou dvě řady, tady to samý na levé straně a víš, mám na pistony, já nemám železo, kurňa fix. Kolik budu třeba pistonu? Ježišmarja, ještě budu muset těžit železo. No nic. A to železo natěžím za kamerou, tak ten díl to bude hodně střílu tady to. Tak natěžím za kamerou to nějaký železo, to není problém. Takže to bude tak. Nebo bloky ještě. Takže tady to je 8. 1, 1, protože tady bude dřevo ještě. To jsou na druhé straně 8. 1, 1. Takže to je 1. Plus 1 jsou 2. Plus 8 je 10. Jeden blok na kanál, čili to je 11. Plus 8 je 19. Plus 1 je 20. A 21, čili... 21 na dílku a... Čeká, že to je jeden na obložení z jedné strany, pak 8, čili to je 9. Čekejte, 21 krát... No spíš na... 21 na... 1 na obložení... Plus... 8... Je 9 na políčko... A 1 na obložení je 10. Čili to bude 21 na 10. Délka krát číska. A výšku to ještě ne, to uvidíme, jak to bude vycházet. No to bude taky něco, takže... Jdeme stavit, takže to budu chtít nějak takhle tady v tom prostoru, co máme, kde je slunce, dobrý ještě čas. A to máme. Čekat, tady může být to obložení první. No, čekat, to je to počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
Takže já teďka 10, čili to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dalo se 21. Čili to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21. Měl bych se mít přesně naproti. Jo. Čekat. Jedna, pistony a políčko už tady bude, čili to je jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm a tady bude musí být díra na vodu, na ten kanál, kde budu mít tady takhle vstup. Tak, no a tak dřevo je pomalu pryč, no dobrý. Čili já budu muset jít možná ještě těžit dřevo. Hop. Ne, já to mám zase, to dřevo. Kde mi se ta věda? Čít mi celý schovaný teda, takže... Možná ještě tu formu budu muset upravovat, že já teďka přesně nevím, jak jsem to začínal, vím, jak to tábe vypadá v konečném designu, ale... Další stav dřeva pryč. Že ještě určitě budu představovat, jak se znám se svojí šikovností na takovýhle stavby, takže... No, zase bude něco vycházet, takže... To víš, tak zatím musím... Kopírujte pro sebe ty údaje, takže... No, spíš pro sebe ty údaje, takže... Protože... Určitě bude špatně zase, jak se zná. Že... Si tak, a... Že stavíme. Počkat, bude... Políčko tady to. Jedna, dvě, aby jsem tam prošel na sázení. Tři. A nějakou pauzu, takže až na čtvrtým bude další. Čili takhle a tam pak vyplníme to hlíno. Víme, že pak budu muset ještě těžit to železo, jenom že já tady teďka nevím už vůbec o žádný jeskyni někde poblíž. Je to bude taky sranda. Jenom ještě tak, když pobočím, tak v Branch Miningu mám ještě asi 13 ještě diamantů a asi ještě 15 ještě redstoneů, ale to si nechám, až budu mít takový ten enchant, kdy vám toho padá víc, myslím, že se to jmenuje Fortune. Takže, když si tam nechám teďka, tak a tady budu chtít políčko. Už. Že bych potřeba hlínu nějakou už mám dobrý, takže to mě určitě stačí nebude. Je to 8x8, počkat, že tady budou pistny. Čili až na druhým to bude. Čili tu. A počkat, tady taky musí být, aby tam byla voda. A tam můžu naskládat dřevo takhle. Čili to vůbec nevadí. Tady můžu naskládat dřevo. Samý na druhé straně. No nic, já si dodělám tuhle tu řadu a možná si ještě půl natěžit železo, ale toho všechno udělám za kamerou a ozvu se, až to budu mít takž tak hotový. Tak jo, tak zatím čau. Tak jo, já jsem zpátky a zase můžu pustit stopky a mám teda natěžený nějaký ten iron, 25, to už by mělo stačit, tak já teda vypít. Uklidíme. Tady, našel jsem tam pár skeletonů v té jeskyni. Ostatní blbosti jsou tu. Hlínu si nechám. Ne, počkej, hlínu už vlastně nepotřebuju. Taká je hlína tu. Hop. Semínka tu. Tu je šíp. Ještě něco uhlí. To je do vzácných kovů. Tak.
Kuřata dáme vypít do druhý pece, že už mi došly prasata, to jsem zabil v prvním díle. Ještě mám sice krávy, ale... Čekat, co jsem to teďka chtěl. Že... A farmu mám dostavěnou, dodělal jsem ty dvě políčka, jak je vidět. A... Tohle stačí, tady to teďka musím vykopat těsně pod tím, takže to bude. No. Kam to doteče? A výborně, akorát to vyšlo, jak to se mi hodí. Tak jo. Čestku. A tam to potom přesunu. Čestky bych ještě myslím akorát měl mít dvě, takže to bude akorát. A ty jsou myslím v dřevě jako dřevěný výrobky. A výborně, já pamatuju si to dobře. Obořád. Obilí. Odbyli jo, ale semínka jsou teďka na prd. Ty budu třeba takhle, hod, ty tam zasadím. No potom to tady budu mít místo toho něco jiného, bys na těch semínek. No pak bude třeba, já nevím. Nevím, co tam bude. No. Zmodíme semínka. Ta schody, asi si vezmu ty smrkový, uvidím. Já myslím, že jsme schody, nemám je, takže hele, tady mám ještě neopracovaný stack. Říkám, ta mega taigata je fakt výhoda, protože to stačí jeden ten strom velký a mám asi stack a půl toho neopracovaného surového dřeva. Což je někde tamhle 3,5 stacku toho opracovaného, takže to je fakt pohoda. Aha, dobrý, takhle tady vždycky sejdu, tady si někde přidělám páčku, asi ji dám sem nebo sem, to pak ještě uvidím, stejně ještě je brzo, vůbec třeba tady pítry, další semínka, a kde semínka zase bylo, to je dobrý. Hop, tak já, schody uklidíme, a teďka si tady skočím, dělat co jestli už je vypečený ten iron, schody uklidit. No jeborně, aspoň máme jídlo. Čekat, já jsem si myslím. Jasně, já jsem se přepínal na písku, že tam našel jeden spawner, který časem budeme dobývat a teďka jsem ještě nechtěl, takže jsem se přepnul. Tak jo. Čekaj, ještě tu motičku, já vím teďka tady tam, jsem tam, ale rovnou se připravím, takže berem. Redstone. Hop, hop, hop. Zhruba tak, budu potřebovat tyčky na torčky, uděláme si nějaký repeatry. Takže. Torčky. Kámen vypálený. Tak jo. Hop. Hop. A torčky. Kolik jich bude? Já jich budu potřebovat. Počkej, já vlastně tady musím vždycky propojit tady pítem. To je... Jestli tady pítru zatím nechám, nebo... Ale jo, to si zatím nechám, jestli tady pítru to bude akorát, že... Kámen uklidíme, redstone si nechám, bojím se. Dobřu. Máme. Tohle taky a můžeme dělat pistní, takže... Redstone, železo, dřevo ještě. A těch pistů budu potřebovat kolik, takže to je 8, což je 16, krát 2 je 36, takže ještě nějaký kámen, ještě aspoň tak, takže budu potřebovat 36. Jo, mám zatím plný staky, ještě mě na mě nevyjde ani tady to, ještě nevyjde ani to železo, ještě budu muset jít těžit. 12. A ještě dřevo. Takže to je hop. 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 A dřevo. Hop.
A došlo mě železo, dobrý. Mám jich 25, tady budu potřebovat 632, ježišmarja. Už budu muset i těžit železo, kolik jich ještě potřebuju, ještě jich potřebuju. 7, počká, myslím ještě nějaký železo mám, ne? A vidíme, kdybych neměl železo, a tady myslím, že mám. A výborně, 7, to je akorát. Aj. Tak, dejte ho. Ještě 7 jich budu potřebovat, to mám akorát k sakra. Mám těsný, ale šel mě skoro všechny redstone, co jsem si vzal. Hop. A 32, to mělo by, myslím přesně. Počkat. 8, 8 to je 16 krát 2, protože máme dvě patra, takže to by mělo být 32. 16, jo, 32, tak jo, dobrý. A my máme matika, to prostě jde dohromady. Tak jo, máme 32. Já budu potřebovat ještě ten, co to jmenuje, slime ball, jo, že ty ještě nemám, takže použijeme alternativu štěrk. Kterýho taky moc nemáme, sakra. Ale co, uklidíme kámen. No nic, tak já ještě asi budu muset vytěžit štěrk za kamerou, to je dobrý, no. Co ještě potřebuji uklidit. Štěrec, tom si nějaký vezmu, aspoň tak ještě jeden stack. A budu muset vytěžit štěrk, no nic, tak já zase to vypnu, natěžím nějaký štěrk a budu zpátky. Tady jsem se ještě zasadil sugarcane, jsem zapomněl ukázat, takhle malinký políčko. Potom na enchantika, abychom měli, že na to budu třeba kůžit, ty vadě. Já se pouštím do takových projektů a vlastně ještě ani na to nemám pořádně materiál, ale už tu víc farmu dodělám, tak jo. Tady myslím, že v hodách jsem toho štěrku viděl dost, tak já nevím, jestli to budu vypínat. Záleží, jestli tam bude nějaký větší náleziště, nebo jestli tam bude jenom 2-3 kousky. Podle toho se uvidí. Tam mi bugla kráva, tu asi tam budu měl začínat poslední dvojice až 2. Tak jo, tady myslím byl někde ten štěrk, ne? Jo, to nebylo tady, bylo to až dál. Tak vůbec nevím. Jo, tady je štěrk, výborně. Čekám, třeba bych viděl. Z toho hlíny. Tak jo. A 29, tady jich potřebuju 32 aspoň. Uděláme takovou alternativu. 31, 32, dobrý máme. Ten za chvilku ještě odejde krumpáč. Vidíte, jak je tady fakt dost uhlí, já to ještě potom tamhle. A tamhle tím směrem, tam je dokonce pak další tajga, tam tím směrem dozadu. Tam jsem byl těžit tyto železa, ze skyně jedný. Už ani nevím, kde to bylo, ale někde tam. Takže a ještě dost materiálu v těch horách, tyhle hory jsou fakt dobrý. Najít je to i kousíček, takže je to pohoda. A i to je fakt dobrý si, tohle se mi fakt mrtě líbí. Tak jo. Když nahráváme tu 16 minut za to. No a že si to fakt nepřetáhnu na tu hodinu, když já bych chtěl natáčet hodinový díly, že za tu půl hodinu se toho moc stihnu na té kameře nedá, sakra. Vlastně 4 hodiny, to jsem ty stopky ještě zapnul pozdě. A ono ještě, tady máme ani ten základ postavený, sakra. Kojíme se. A kurata jsou taky v počicích, no dobrý. Počkat, co tady bude? Tady bude voda, čili tady budou písny. Jo. A 32 štěrku jsem se teďka uvědomil, že je až dost, protože já tady teďka hodím takhle písny. Bylo vytažený a vlastně tady to nebude potřebovat. Takže hlínu. Hop. Tady ty budou vytažený ty písny, za ním bude voda. Dobrý. Tak. Dojím nějakou cestu, hop. Tak. Skopem, zase písny. Já to vlastně ani sticky písně jsou potřeba, ale fakt někdy tu farmu budu muset udělat na ty slimy, já ještě ani nevím pořádně kde to je.
No ne, pořádně na to nevím ještě. Spomu se mrknout. Samozřejmě to udělám za kamerou, to vykopu, ale... Jo, bude to... Já myslím, že teďka už se slimeové spawnujou i normálně někde v těch bažinách, nebo jak se to jmenuje. Takže že to bude v pohodě takhle, že nebo muset, že bude stačit najít jenom nějaký bažiny někde. Tak jo, když ona je noc a já hraju na hard vlastně už zase. Tak já se jdu vyspat. Nerad bych umřel, aby to nedopadlo jako tam v tom díle jednom, ne? Teďka ve kterém to bylo, jestli první nebo druhý. Jak jsem tam umřel, jak mě zabírá ta čarodějnice. To nepočívám, že jsem ještě pak jednou umřel za kamerou, že jsem tam svítnul do lávy. Naštěstí jsem u sebe nic neměl. A svítnul jsem do lávy v branch miningu. Tak jo. Čekal, co jsem to chtěl, jsem chtěl jíka vlastně nahoru, čili to bude. Hop, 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 provizorní schody. A tady vlastně budou ty pysny obrácně, počkat, kde oni tam jsou. Jako třeba by byli na sobě. No, sakra, jsem spát a udělal jsem to ještě nic blbě. Ale já to vlastně potřebuju o kostku, sakra. On tam nehraje moc do kalet, a jsou ty pysny udělal blbě. Ne, tady jsem to udělal blbě nahoře, sakra, já to věděl. To věděl, oni jsou ty pysny až tady. Dřevo. Hop. A tady teďka budou ty pysny, já bych je potřeboval na sobě. Ne, jsem zapadl ještě někam. Čičkaj, kdo třeba malinko přemýšlet. To tady bude, když ty pysny dám sem. Ne! Tak jo. Teď bude ten piston. Bude tam. A vysunu tady bude na úrovni tadyhle tej hlíny, což já nechci. Já chci, aby bylo o kostku, vejš. Takže potom to vlastně bude vycházet dole, sakra. Čekat, on jsem tam dole dal o jednu kostku, vejš. Všechno. Musím se celý skopat. Jo. Tady takhle již dám hlínu, taková ta voda potom bude na tom, mezi tím a by to potom nemuselo zase to být, protože tady budou vysunutý pysny a ono vlastně, ta voda bude zatím a ona ta voda potom steče, čili tady to teďka zasypu hlínou. Mně došla hlína zase, mně dojde i hlína, sakra. Zase budu muset těžit hlínu tam dozadu. Chyjo. Mám ještě nějakou tady, prosím, že mám ještě nějakou tady hlínu. Hlína. Dobrý, tady ještě dost hlíny. Jo. Ach jo, co já budu dělat, pane bože, nevychází mi to tady vůbec. Vůbec, ale. No nic, tak další bude díl spejvat, no nic, no. Tady to samý, či. Počkej, jak to tam je. Poslední dvě kostky jsou jako zaplněný hlíno. Hop, hop. Hop. Ne, zase obráceně, či další věc. Hop. Kopat to. 14 písnů jenom už. Počkej, jak to tam je? Tady je. Jo. Čili tady bude piston. Tady takhle to vlastně je tady kopu tuhle tu hladu. Ono to ještě nevíde, ne? A tadyka potom budu muset skopat. Ne, počkej, tam je voda. Ne, to z toho nevychází do prčic.
Tady to budu muset skopat, mě to nevíde od 3 kurně, kde jsem se zase přepočítal. Ach jo. No nic, tak já jdu ještě natěžit, kolik toho potřebuji, jsem se mohl podívat. Budu muset jít ještě natěžit železo. Ach jo, zase. Neviděl. Kolik to ještě potřebuji? 1, 2, 3, 4 kousky železa do prčic. Ach jo. No nic, tak já natěžím ještě nějaký 4 železa někde a budu zpátky. Tak jo, zatím čau. Jo, já jsem zpátky, natěžil jsem dalších 9 železa a... A už to dokrát bude stačit. Mělo by. Doufám. Tak jo. Jdeme tam nahoru. Byl jsem branch miningu, že se mi nepojedu najít žádnou lesnici. Trvalo mě teďka asi 3/4 hodiny, než se mi něco pojedu najít nějaký železo. Zkoušel jsem tady. Tady bylo akorát jeden kousek, takže to bylo pěkně na prd. No, tak jsem tam natěžil, tak jsem pak našel další naleziště a tam jich bylo 8, takže to šlo pak v pohodě už. Tak už to bude stačit. Dobrý je den ještě furt, kde je slunce. A ona bude noc, čili udělám tak ty pysny a bude noc. Budu se týt spát. Ven v noci budu chodit, až budu mít trošku lepší ještě brnění, třeba diamantový už zase. Těch diamantů tam mám ještě, si říkal, další 3 nebo 4 naleziště, takže bude pohoda s diamantama. O diamanty nemusím mít nouzi, to je tak jediný, ale železo, kurňa. No to bych měl mít nouzi, takže dělej peč se. Se tím připravím materiál, dřevo, kámen. Kámen jsem si ještě nějaký mohl říct. Však tady to. Kámen, štět potom, a toho jsem se natěžil zbytečně moc, jsem si pak uvědomil. Vodu. Doplňující vodu by se možná hodila. Jo, a se na ty další jídlo, pak tam mám myslím ještě nějaký kravský maso. V příštím dílech už bych měl udělat tu farmu na ty krávy, pane bože. Čiže krávy aspoň jdou ještě na obilí 3. Zapadalo slunce už, ne? Ne, ještě ne. Co bych to ještě potřeboval? Jo, to jídlo jsem chtěl. Jídlo. No, 4. Ty nepotřebuju, ne, kam to dalo. Tak. Do výšce. Dohýlovat. Sprintovat. Šest. Zvořil. Moment, zvoní mě telefon. Tak, za chvilku jsem zpátky. Tak jo, já jsem zpátky a telefon byl vyřízen, takže můžeme jít udělat ty pysny. Takže železo je vypálený, to je v pohodě. Ečko. Tak jo. Hop, hop. Hop, no, to je gravel. Takhle, hop. Hop, já mám málo dřeva. 4 a jich potřebuji kolik, já to radši udělám ještě takhle, hop. Já bude vlastně noc. Tak jo. Vlastně musím zase najít to pivo, co s tím železem snad nemůžeme. Je, peší, na. A dobrý, už zase neprší. Jsem se dobře trefil. Tak to je v pohodě. Tak jo. Dáme pysny. Teďka bude sranda redstoneový zapojení. Paní, pro mě redstoneový není už tak složitý, že tady bude sranda tady s tím. To mě to jako nevyšlo. Jo, tady ten byl, mám opisto navíc, tak to je jedno. To máme do zásoby. Potom na X-ray, až budeme mít glowstone, já teďka nevím. Je to takhle? Už bych to zapil, ho? To zapilo takhle, bude to. A torč, třebu torč. Jenom jak vidíte, tak z toho těžení mám už asi 28. level a já si to asi budu šetřit, když nevím, jestli se mi to povede takhle dlouho. To šetřit. Třeba jednu redstone torč. Tak jo. To mě bude stačit. Tyjo. Těžím redstone tam 3 hodiny a pak si ho vyplácám takhle, ne? No co? Ona ta víc farma bude efektivní, aspoň budu mít stále zdroj jídla. No,
A jaká mě zajímalo hlavně ty spodní, ty se vysunou, tady to je mi jasný, se vysune. Jo, dobrý, vysunul se, tak je to v pohodě. Tak je to v pohodě, dobrý. Já jsem právě nevěděl, jestli se vysunou. Je to dobrý, vysunou se. A vystačí to všechny? Dobrý, pohoda. Klídek. Tu redstone. Jsem právě nebyl jistý, aby se nevysunuli jenom ty vrchní, ale je dobrý. Co tady ještě? Kontrola pro jistotu. Tak co? Pohoda. Tak jo. Já jsem tak rád, že to funguje, aspoň tady to. Tak jo, teďka to sloučit. Takže kde budu chtít mít páčku? Mám kámen? Mám kámen a mytičky, čili páčku si můžu rovnou udělat. Kam si ji dáme? Já když spoustá tady a budu chtít takhle, aby mě to sjelo, tak já si ji dám takhle. Dobře, já teďka jdu. Já mám vlastně lopatku, když to kupu rukou. Nefunguje. Čili bylo jedno, víš? Takhle. A tohle odkopat, když má tady to vypadá divně. Takhle. Bude to fungovat? Jo, takhle to funguje. Budu muset nějak vůbec stavět. Tak jo. A ne, tady to je moc hluboko. Tady je redstone a to ještě vůbec třeba tady takhle jít dozadu. Vedu trošku níž a já teďka nevím, kde to tam je. Ježka, tady to nemůže být, tady bude redstone. Kde jsem? Ještě pod farmou. No a tu už někde jsem, kde tu jsem? Tu jsem za farmou, dobře, čili tu to pojede takhle nahoru. Hop, hop. Teďka to navedeme. Takhle, či ještě tady to skopat. Hop, hop, a to zapnu, abych viděl, kam to došáhne. Tak viděl, kam dá, když tak pak ten repeater. Ještě, ještě. Tu už dáme repeater. A tam pak to všechno ještě obestavím jednou vrstvou dřeva, aby to nebylo vidět. Je, to bude dřeva ještě tady toto. Čeká, to teďka potřebuji nahoru, kurně. Se mohu vystavit potom, ne? Stačí to? Dobrý. Tak jo. Teďka na druhou stranu to samý. Víš, já se sama vlastně nevejdu. Tak jo, lopatku. A kde to je? Třeba potřebu na výstupy. To budu muset vlastně ještě, ne, nebudu to nic zlegovat vlastně, když tam tak přemýšlím. Víš tu, tu. Aha. Kopu si to nejdřív a pak tam to nějak navedu. Toč. A další. A jdeme dál. Kde jsem? No a tu už je něco. Tu už je barák. A čili to už jsem moc daleko, čili to zkusíme chyba. Hop, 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 hop. Co tady? Kde jsem tady? A výborně, tady to je přesně jak chci. Hop. Tak jo, jdeme to natáhnout. Natáhnu kábel červený. Pipítr. Ani ty pisny můžu zapojit pomocí repeateru. Takhle, já to vyvedu, hop. Čekat ne. Takhle. Dobrý, jak to ještě mám. Hop, hop. Hop. Kohle víc farmu stavím poprvé, ale se přiznal, že... Proto mi to asi tak zase nejde.
A jako něco tam mám a pak ten design, na ten se těším. Musím se zvědavit, na to budete říkat vy, stačí to všude. Tak jo. A teďka proč jsem potřeboval Grave? Z jednoho prostého důvodu, hop. A vždycky, když to potom vypnu, tak ten Grave spadne dolů. Teďka tady to vlastně nemůže být, že tady je... Ten, jak se to jmenuje. Jo, dobrý, ono to vydrží. Co se to nevydrží, že tady musí dát něco jiného, ale ono to jako drží, jak to je v pohodě. To dám na druhou stranu. No, ten Grave možná bude i málo, ještě jak na to koukám. Když mi ještě bude chybět, to prčí. To je jedno, tady to stejně nikdo neuvidí, tady to už potom. No, chybí. Čili se dáme třeba tu hudinu, to je jedno. Důležitý, aby byl ten Grave tam potom. Hop. Hop, a teďka tady takhle to vypneme ještě. Tou hlínou. Teď tady bude voda. Teďka na kolikátý mě to tam už. Čili to nemusí být tady. A pokud se nepletu, tak písni jsou až tady. Jasně. Čili to bude. Hop, takhle. Bohužel přijdu jedno poličko a to je jedno. Už tam dávám redstone. A takhle to tady bude. To bude vlastně na celým. I na druhé straně to bude úplně to samé. Jo. Ne, tady to jsem ztratil. Mají to jedno, jedna hlína. Ale pak myslím ještě něco v truhu, takže to je v pohodě. A hlína jedna. Tak jo, hop, tuhle voda. Když se zasunou, tak... No, to si potom vyzkoušíme. Když jak se znám, tak to takhle určitě fungovat nebude, ale to je jedno. Hop. Hop. Důležité je, aby to bylo tak potom takhle nějak, aby to hlavně fungovalo, to je důležité, aby to fungovalo a vyplatilo se mi to. Vůbec stavě. Má tady schodu takhle divně, ale bože. Shift radši. Když tam i u toho nervu se psali, aby jsem ten shift pořád nedržel, ale mi to přijde lepší držet ten shift. Jsem si jistější, abych to takhle líp sformuloval. Jsem si jistější s tím shiftem než bez. Tak jo. Hop. Dobrý. Tak to můžeme vyplnit vodou. Já se potom mám dostat jak nahoru, co? Mám vlastně, tady mám věc, to nevím. Stejně ještě co jednou vůbec stavím dřevem, takže to je jedno. Tady ten redstone tady nebude vidět. Ale jsem se nikdy zničil tady to. Možná stít nahoru a vyzkoušíme to rovno. Nevěděl, proč to políčko neruším. Přišel bych o nekonečný zdroj. A teďka už to bude dobrý, protože teďka ho budu mít tady. No, zkazal jsem to dobře. Dobrý, naplnit. Na druhou stranu to samý. On se snívá. Že ještě se půjdu vyspat teďka. Je, nějaký lagy. Dobrý. Došlo maso? Dobrý. Hop, a spíme. Tak jo. Je dobrý, že už mám ten aspoň železný armor. Už nejsem už nejsem tak zranitelný. Yeah. Tak. No. A jaká uděláme... Ne, počkej, že to musím vůbec stavět. Ne, než jim přiuším tady ty schody. Divný. Ho?
když má tam to zase zapát, jo, tady to vlastně ještě nám nestojí. Takže tady to tady není potřeba, tahle díra. A teď to dobrý tam? Jo, dobrý, to by se vlastně musím do vody, kdyby to šlo. Hlínu. No, dobrý. To můžu pojistnout ten schod. Hlínu. A schod sem. A je to dobrý, a není. Tady to zastavíme potom, tady stejně pak budou ještě takový hezký postraní z díry, takže to bude v pohodě. Tohle můžu zastavit. Tohle můžu zastavit a tohle už ne. Jasně. To ani můžu udělat na druhé straně. A potom zastavím tu ten obvod, takže ten nebude vidět vůbec. Tady to nechat. Dobře. Tak jo. A já nemám ani kousek dřeva. Tak jo, tak já si skočím pro dřevo a uděláme ten zbytek. Jo, ale jakož už nemáme moc času. Je, mě se vybil telefon. Ty, co je tohle za telefon? Nevydrží ani den nabitý. Dobrý. Tak já to pozastavím a udělám to nějak a budu zpátky. Jakož je málo času, jak jsem říkal, tenhle díl bude hodně střihovej. Co asi těch 5 střihů udělat, tak teďka bude dalšího prostě. Tak jo, zatím čau. Asi půl hodiny, ale to v pořádku a jednu nemohu zprávu, dochází mě pomalu dřevo. Tady jde, že mám u sebe 6 slabů a hned tu vidíte, na co je mama. Takže klidně jak to vypadá, máme nějaký buk, ten dřevo. Jo, tady ještě musím skácet ten sloup vlastně. Ten ještě skácím a bude to v pořádku. Pak uděláme ještě jeden takovej design, který se mi mrtě líbil, co, a jsem na ten nápad docela jako hrdý a myslím, že se taky vám bude líbit, protože jako, mě se osobně dost líbí. Budu na to potřebovat dvakrát vodu. Takže, jednou, je, tady mám nějaký luk. Teď se opravíme, jednou, po druhý, je, jednou, po druhý. Tak jo, tady teďka, potřebovat, hop. Tím pádem, bude takhle, takhle, tak, tak, a teďka by to mělo, ale má málo slebu, výborně, ještě to bude hop, hop, a teďka ještě druhou část, má málo slebu zasah, jo, takže další dřevo, počkej, já vlastně ještě dřevo mám, to by mě mohlo stačit. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. A 18 už bude stačit. Tak jo. Hop. Hop. A jak to mám, to je tady na druhým, ne? Jo. Tak jo. Tady takhle bude. Jeden. Druhý, třetí, čtvrtý, jedna, dva, tři, čtyři a osm jich ještě zbylo, což je dobrý. Vodu. No, no, já si myslím, že to nejpadá zase tak špatně. Je, bugy. Dobrý. Ne, mě to buguje. Mě buguje Minecraft. Počkejte, tak já se zkusím přihlásit a znova, no tak odhlásit a znova přihlásit a snad se to nějak vyřeší, dáme ten buk nahoře. Tak jo, jsem zpátky, dáme pořád trvá ten buk nahoře, ale to snad bude v pořádku. Tak ještě, že to nevychází, že tady není ještě taky jedna kostka saké. No nic, ale to je jedno, co jsem to chtěl, jo, motičku a jdeme to zasadit. Počkej, že budu potřebovat ty, jak se to jmenuje, cedulky. A těch budu potřebovat kolik, ty jsou potřeba jenom jedna. A jedna jakoby na ty dvě kostky a ono to bude fungovat, čili to je... Je, nic nějak buguje, kurňa, jedna. Jak teďka koukám na ty mraky, jak se mě tam nějak bugují, jedna.
Počkat, tak to spočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, čili to je 9 sojů, čili to jsou 3 dřeva do každého. A to, no, takže v příštím díle asi hnedka ze začátku budeme těžit dřevo. Skácet nějaký strom, čili 3 bůvod třeba, čili to by mě mohlo stačit. Tyčky, čili to je 1, 2, 3. A, 1, 2, 3. 3 říkám, 3, 3, ale to nebude stačit ani, 3, 3, no a jako říkám. Hop, musím nějak rozdělit, 3, 6, a je dřeva kurňa. 1, 2, tak. 1, 2, 3, 3, určitě, proč to nevíde? Kašu na to, hop. On. 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, 3, 3, ne, jedna, už jenom jedna. Hop. Hop, hop. Hop. Dobrý, tady to můžu hodit sem. Dřevěný výrobky. Já si dělám takové věci do počtu přesně. A co si musel dělat dokonce i chleba, protože mi došlo už to kravský maso. Že musím chleba. Už jsem na chlebu. Chleba a vodu. No. Děláme to a bude to v pořádku. Budeme mít víc farmu hotovo. Je, yeah, Bůh. Tam je to ten můj branch mining, jak vidíte. Je, já tam mám opuštěný důl. No, já tam mám opuštěný důl, dokonce tam je creeper. Čau creeper. Ty, já tam mám opuštěný důl na klobísko, tam se musíme někdy podívat. To možná půjdu v příštím díle. Ne. Nebo bude Minecraft, to je dobrý. Čas pomůže zničit bloka, to zkusíme. Tak já mám nějaký bug Minecraftu, no nic. Já to zkusím odhlásit a znovu přihlásit, tak jo, tak se zpátky. Já tam hledím, se mi nějak nedaří. Tak jo, já jsem zpátky, podařilo se mi to vyřešit, když ten bug mě vrátil zpátky přímo do launcheru. Jakmile jsem to zkusil znovu ne, takže to chvilku trvalo, ale teď už je to v pohodě. A já si jdu na, já jsem zpátky domů bramotičku a budeme moci jít zasadit první obilí. Ne, počkej, nejdřív zkusím, jestli to funguje. Než tam budu něco sázet. Páčku. Mělo by to rozjet ze všech stran. Výborně, tu teče voda. A proč neteče tu? Ježmarja, já tady ještě nemám vodu. Dobrý no. Já si říkám, proč to neteče, co se zase podělal a... No se nepodělal nic v podstatě. No by to fungovalo, když tam není voda. Už já se ani dostanu takhle, nebo dostanu? Tam takhle se mi podaří hodit? No, podaří. Tak a teďka už tam bude ten test v pořádku všechno. Hop. Hop. A vlastně... No to vysvětlím potom. Až to budu mít, jak to funguje. I když si myslím, že to všichni znáte už teďka. Jsem to stavěl, máte to tady s tutoriálem. Když hodně střiha máte jedno. Vlastně tu stavbu, jak se to stavilo, máte na videu. Až na to obložení. To zkusíme teďka. Dobrý, teče. Aha. No tady to je o kostku blbě. Do prči, stejně vzniknu nekonečně. Ne! Mně jste konec tomu, dopako. Já jsem zapomněl dát pršupy, to nemám nic o dřevo. Nemám nic dřevo. Onem dřevo, mě tam steklo redstone do prčí, to je zase fail, tak budu muset celý zpravovat. Jo. Momentí, třeba pršupit. Aspoň ten. To mám. Tak jo. Šišmarja, jsou faily tady to dneska. No nevíde, tady to se mi taky nevíde, ale potřeba ještě jeden do prči, jsem se nechtěl podívat, co já to dřevo musím mít asi pod sebe nějaký.
Je tady to jsou faily zase. Jo, tyhle, když jsem se radu, že mi to jak tak funguje, že si bude zapojit redstone, že už to mám konečně hotový. Už to musím se. Ach jo, to snad ne, s tom musím celý spravovat. Už naštěstí dobrý, hned se nám teda prokopa. No, však jo, kurňa, takový kus redstone mi to spraví. No to mám aspoň všechen. Ne, tady to kava se nemůžu odbůrat, doprčit. Co mám dostat kava se na té holi? Dobrý, vlastně jsem to vlastně jako moc tak. Já jsem radši vrátí, ne? Toto mi se chodí mlad. Ne. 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 Vodu. Jo, to jsou fejry dneska, to snad ne. Já jsem si chtěl někde prokopat, no tady mě to spraví tolik redstone, že? No, takhle nějak to bylo. Ale... Tak já to tak počím nějak dostat dobrý, no. To bylo. No to vlastně funguje na pressure play tady. No jo, kurňa, pressure play tady mám, já nikdy. No ale to zase je, tady to dneska, jo. A nebudu mít díl bez fejvu, fakt. To najdu v kanci. Zpátky tudy, a mě to něco splavilo. Tudy to je přesně to, co potřebuji. Tady ten pršu pojď, sakra. Prostě, mě to fungovat takhle. Jsem tady na něho nikam stýz, doufám. A tady už to nefunguje, ale potřeba ten redstone tady. Ne? Co vás nebylo, sakra? Třeba teďka vypnout? Jasně jedno, to hodíme takhle. Právě vypni se, sakra. Tady ten zvuk těch samotných pistonů, hop. Ten nějak proto skočit a nikdy jsem se dal ten redstone. A je to v prčicích. No dobrý, no teď už to je jedno. Teď už to je jedno, sakra. Op. Teď to opravím za chvíli. Tady to. Nefunguje ani. No, se teďka vypnu to něco. Musím teďka nějak napojit. Čvat. Páčka asi nemůže být tady. A tu umístíme hlínu. Jo, to je zase fail, jo. Hop, hop. Jo, to je tady to. Mám být, že ještě něco zabije. Přijdu i o ten 28. level. Ježišmarja, to jsou faily. To je zase hodinový díl, já už to vidím. Ne, to je jedno, jaká bych hodinový díl klidně natáčel, ale... Takže jsem se napít toho piva, co tady mám. Takže ty už mám zase nervy z toho všeho. Jo, proč já? Funguje, ale teďka potřebuji pro tenhle ten zbytek. Hop, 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 hop. To spojit. Teď to vypnout. To už říkám. Potřebuji se někam hodit hlínu. Sem páčku. Tu spustit.
Mělo by to svítit, dobrý svítí. Ale už není potřeba. Tady to vyteče takhle. Okay, třeba ještě sem, sakra, nějak to zajistit, aby to neteklo sem. Tady vlastně mám tu čestku. Není moc potřeba. No ta teoreticky může být jinde. Teďka může být tady. Když to spustím, tak teďka se vlastně někdo spraví páčka maximálně, ale to mě za stolik netrápí. Páčka teďka nahradí, no dobrý. Co hodíme ten pressure play? Ne, očka, tady nemůže být, tady to aktivuje ten redstone, to je blbý. Blbý, to je blbý. Tím to nedám. Dobrý. Tu hodíme hlínu. A to si dáme někam jinam. Tu vám můžu zrušit, že ta tady není potřeba. A hodíme jednu sem, OK. Funkuje. Dobrý. Konečně. Když tady tím taky štětím, tady je tady to nic, tak už tak proběhnu takhle, to už to, ne, to už tolik neradí, to už opravím. To je trápí. To je nahoře se, tak to bude taky trápí. Mám si nevím, jak to opravit takhle. Repeater nemám, ale já můžu nastavit na nejvíc. Dát sem ještě jeden. Tím pádem to bude takhle i na druhé straně, nahoře. Nemůžu zničit tady to. Nemůžu. Musím popat až tady. Třeba tady to. A vlastně nevíte, jak je to vevnitř. Udělaný, že to je dupý. Co to ještě můžu osvětlit. Tady není tma. Doufám, že je zase noc. Tady to třeba ještě repeatery tady na tu stranu a tam to je myslím propojený na jedno. Ne, myslím, ale je to tam propojený na jedno, čili když tam prodloužím to repeaterama, co nejvíc to jde. To bude v pohodě. A tímto hádem to bude deal, čili to potom bude deal teased, když to potom nechám, když to vypnu teda, tak to potom deal poteče. Čili to je hot. To by bylo pozdě, čili tady se teďka spustí jedna strana. A to mě zase tolik netrápí. Hop. Plně je to tady těma repeaterama. Ale co je teďka ten východ, to mám někde tu. Jasně. Dřevo. Vemte to tady, hop. Chleba. Kásu už musel jít taky najít, půjde na čeho mi dát, a to je jedno. A i když tady to spustím, tady to ještě radši zavřu. Kaš. Čili když tady to mělo dotečit pozdějc. Jasně, doteče to pozdějc. A když to vypnu, tak by se to mělo i později vypnout. Jasně, a tím pádem mě to steče. Pádem mě to steče a já budu v pohodě. Že to tím pádem i díl poteče, čili to z tohohle nekonečného a z tohohle nekonečného zdroje to steče zpátky. A tím pádem to se to... Počkat. Tím pádem to tam vlastně stihne stýst dolů, takže to vlastně bude takový na dvakrát, ale na jedno, to už je potom rozdíl pár vteřin. Co pár vteřin, pár desetin vteřin. Tak jo. Takže... Wheat farma... Sice s failama, ale...
jakž tak hotová, takže já vám děkuji za shlídnutí a tenhle díl nevím kdy vydám, teda se vydám těsně předtím, než pojedu na tu Korziku. Na Korziku jedu ve středu, čili tenhle díl vyjde buď to v pondělí nebo v úterý, příští týden teda, čili to znamená týden od, kde mám kalendář. Takže dneska je 4., takže to je takže to vyjde buď to 9. nebo 10. června tenhle díl. Ještě nevím, uvidím jak to bude mít s časem, ale jeden z těch dvou dnů by tenhle ten díl měl vyjít, takže no a to se těšit a já to vlastně nemusím říkat, to vlastně ještě neuvidíte, takže to nebudete vidět, ale pro mě v pátek vyjde druhý díl z této Let's Play série, takže se máte určitě na co těšit. No se tam se něco povedlo, myslím, pofailit. No nemyslím, ale povedlo se mi tam něco pofailit, takže máte na co těšit a já se s vámi loučím a napište mi ještě tak zase do zpráv, co si myslíte, teda ne o těch mých failech tady dneska, ale o tomhle tom designu, třeba ty sloupy a to dřevo dohromady, ta kombinace, nebo co si myslíte i o tom umístění té farmy, jestli byste ji chtěli třeba na druhé straně, já to tam představovat už nebudu, na to nemám nervy. Kdy tady to teda zase bylo něco dlouhýho a to jsem to ještě hrál dost času za kamerou, tenhle díl mě, kolik jsem to říkal, bylo 17:30, no a teď je 19:45 večer. No takže tenhle díl mě zabral někde 2¼ hodiny mě zabral tenhle díl to točit, takže já se s vámi, že tu farmu stěhovat nebudu, bude tam kde je teďka, to já se možná vlezu sem ještě nahoru a ti to líp vidět pořádně. Jak to vypadá tenhle můj komplex, pomalu se nám to tady začíná rozrůstat, což je dobrý. A já se teda s váma loučím a u dalšího dílu zatím ahoj. Možná ještě vlezu tady na ten strom. Dobrý. Jsem se něco z toho nervu se naučil, takže to je v pořádku. Hop. To malinko skácím, ale ten strom pochceně však skácím. Takhle, takhle to vypadá teda. A tím ten můj komplex, takže na moje teda ta sugarcane farma, kterou jsem ani neukazoval v tomhle díle, a vlastně jsem kolem ní akorát jednou proběhl, když jsem šel dáme do hor. Tam, jestli někdo hraje tenhle můj seed, tak pak běžte do těch hor, tam je fakt toho materiálu spousta, jsou tam asi 3 jeskyně, docela bohatý na železo, a já máme tady pod sebou opuštěný důl, tam uvidím, kdy se půjdu podívat a možná v příštím díle, ale v příštím díle bych chtěl hlavně udělat farmu na zvířata, která bude tady na druhé straně. Tady bude farma na zvířata, kde tam budou krávy a prasata, ty jsme taky viděli, jsem někde viděl tamhle tím směrem dozadu, takže určitě se, takže si je určitě zkusíme, počkej, prasata vlastně nepřitáhneme, nebo oni vlastně už jdou jenom na mrkev. No nic, ale krávy určitě příští díl uděláme, příští díl asi budu to natočit až po Korzice, takže no, ale jo, až po Korzice ho natočím ten příští díl, díl číslo 4, takže, takže asi tak, no. A to teda zkusíme přitáhnout už ty krávy a udělat si první farmu a časem ty krávy budeme pálit v hlavě. Že mi bude přímo, že pustím pistony a bude mě přímo padat opečený maso. No co se na to těším, bude to docela hezký. Není to. Tak jo, zatím čau. Počkej ještě F5, takhle pohled na sebe. Celkově, takhle s mým komplexem. Tak jo. Já už se s váma teda fakt rozlouším pro dnešek a zatím ahoj.